Ahoj kamarádi, dalším hostem je Stant Ulik. Čau. Čau, Rafane. Čau. Prosím tě, ty máš rád kaligrafii, písmo malířství. Je to ještě pořád kaligrafie, to, co děláš? Je to v rámci kaligrafie. Lidi to tak znají, protože kaligrafie mají to spjatý s písmem, tu kaligrafii, tak to je. No. Jasně. Kde ty se třeba jako učil kreslit? Já jsem začal někdy v 9. třídě základní školy šmárat nějaký metalový nápisy, vlastně nějaký black metal. A roští, jako roští rozházený. Vlastně. Roští rozházený, a přesně, jaký ty hodně nečitelný nápisy. A potom až po letech, před 6 lety, kdy se také jako písmo trošku začalo vracet ve výtvarném směru kaligrafity zpátky na scénu mixem gotických fontů a rychlého skečování markerama, tak tam jsem jako vidím, že jsem si to všim a že mě to zajímá, tak tam jsem se jako začal k tomu se jako víc věnovat. No. Když jsi teď tady načal takhle vlastně nějakou jako etapu, odkdy ty jako teda mapuješ jako to, co tě baví? To je fakt jako nějaký 20. léta nebo 19. jakože jako to jsou vlastně ty starý kaligrafie, tyhle ty písma točený. Mm-hmm, a pak teda jak to postupovalo dál? Jak to bylo jako teda nějak? No, jako to, co mě baví, nebo to, co jakoby zařazení datový, to písmo, je začátek, ten přelom 18. 19. století. Jo. To je jakoby ten typ toho písma, no. Mm. Z toho vycházíš, dost, čerpáš nějak. Dost, je to gotický fonty, je gotický fonty takový dobrý mix čitelnosti a nějaký jako krasopisu, že to je jako pěkný a i čitelný. Hmm. Jo, samozřejmě tam to má nějaký ten limit, ta scéna kaligrafity to trošičku právě se snažila jako vyšvihnout víc a mělo to taky svůj limit. Jo, každý ten fond má nějaký limity, ale to 18. 19. století jsou standardní písma, kde si člověk může dělat hodně věcí, to Pilsner, Urquell, já nevím, Budweiser, teď napadá tohle, ale hodně jako firem v průmyslu 19. století používali různý fonty, prostě šrafovaný a to je jako svobodný. No. Je teda něco, on pocit si taky říkal, že třeba ten Schwabach dneska jakože frčil dřív, dneska to nejede. Je to moda? Je to fakt trend jako v tom, co zrovna teď třeba jako jede v těch písmech? Ten gotický fond, starogotický fonty se vrátily s tím směrem kaligrafity zhruba před těma 6 lety, kdy to byl obrovský boom. Ta scéna, jak rychle vyjela, tak rychle skončila. Přední lidi z kaligrafity scény, ambasádoři na výstavách prodávají písma, plátna s písem v mandalách. Jsou to plátna, které se prodají do interiéru, které dobře vypadají. Nicméně ten styl je sám sebou už jako ve finále, konečný. Jako. Ty používáš hodně vlastně tu kaligrafii na to, že zdobíš motorkářské věci. Jo. Tam to když jako padla konečně kosa na kámen, kdy došlo k tomu, že by se to nějak, jak by se to dalo jako dostat na ten produkt. Jo. Pak jsem teda dal jedno video, to je člověk, který dostal anglický výraz sign painting, je v překladu písomalířství, dostal písomalířství znova do té scény okolo motorek a aut. Viděl jsem to video, kdy on jede na motorce s báglem plný barev a dělá výlohu. Sám je to začmáraný s mašinou, bunda, helma, jede dělat výlohu nějaký kavárně a pak jde večer na kérku. A vlastně tak jako souběžně se to dotvořilo, že to bude i ta cesta moje, no. Tomhle, a pak to začalo. No. Super, my si dáme klip a ještě budeme pokračovat dál. Stále jsme tady, povídáme si o kaligrafii s Petrem. Hele, načali jsme vlastně druhý těch písmen, teď taky něco vlastně říct třeba o těch materiálech, nebo jaký barvy se na to používají vlastně, ty na ten textil, to není asi nic obyčejného, ne? Je to special email, který je, dělá se s ním, lidi s tím dělají, já nevím, přes 100 let možná. Jako 80 let s tím dělají určitě. Jsou to barvy na custom auta, motorky.
Email je to hodně podajná barva, taková jako pružná. Vůči tomu materiálu to potřeba to řešit, na té helmě ani ne třeba. Tam je to daný, není potřeba to přelakovávat, většinou třeba jako tady ta bíl, tyhle ty světlý barvy, tak ta slanová kost má takovou elastenový charakter, takový prostě jako gumovej. Za to ty metalický chtějí trošku díl, ale pak můžeš prostě nožem to stáhneš, ale vlastně k tomu už to nepůjde, není potřeba to lakovat, drží to. Co se týče materiálu ty bundy, to je jako zrovna speciální věc, to je fakt dobrá otázka. Odřený bundy na místě, kde to je prodřený, to ředidlo prostě pere dovnitř, nebo je to tam, je to relikt takovej, jsem dělal takový box na nářadí, na motorku, odrbanej a je to teda fakt těžký relikt, vypadá to docela i dobře, ale úplně s tou bundou bych to zkusil třeba i někdy sám s Mirkem, aby to vypadalo líp, jasně. Ale stabilně platí, že čím ten materiál jako je takový zafixovaný, už jako novější, nebo jako vyhlazený, tak to líp jako... Vymýšlíš je třeba nějaký svůj druh písma, jako, jak to máš? Snažím se vždycky. Vždycky? Já něco jsem když jsem maloval, ale moc malovat neumím. A já vždycky říkám, že skvělý je, že se ta abeceda je daná. Jasně. Jo, ty prostě, když budeš udělat A, prostě, nebo někdo bych jí napsat. My jsme prostě i v Rakousku udělali pár kurzů, kde bylo fantastický sledovat, že někdo, komu to řekneš, jak to má udělat, že se musí držet toho, že A je prostě stan. Že to nakombinou tak, že ani prostě to, ty jsi to tak nevěděl, že prostě to může dělat opravdu každý. Hele, ty jak funguješ? Ty máš svůj ateliér nějak, nebo jak to jako? Jo, teďkon měsíc asi, no, novej, takže jsem tady 3 měsíce v Čechách. Jsem přijel z toho Rakouska a Aťas je v Modřanech, takže právě pro známý a nový známý na bajkách. Prostě výpadovka přes most na výlet a je to koncipovaný tam v té řece. No. Jak dlouho trvá třeba vyrobit, kdybychom chtěli jako drivey nějaký logo? Je možný, když ti teď řeknu, nakresli to, nebo jako fakt nad tím přemýšlíš díl a je to nějaký proces? Funguje to tak, že na začátku jsou skici trošku rozdílný, snažím se 4-5 skic toho hledání toho fontu, potom se jako narychlo poslaný tím lidem, oni už mají nějakou představu, že ty moje věci, kouknou se, že se jim líbilo něco i podle toho, co se jim líbilo, já to hledám. Takže tam začíná hledání toho, té stavby toho písma jako takového a pak to jde dál. No. Jak dlouho trvá, záleží na tom tetování, návrh na tetování, kde jsou linky, podstíny, jsou hodiny. Jo, super. Jsou hodiny, no, říkám to hlavně kvůli tomu, že během toho našeho teď závěru jsme lidem ukázali fotku, vlastně, co si ty potom vytvořil pro nás, jako pro drive, jako nějaký special motiv. Že jsi to prostě nemohl tady vyšvihnout hned na místě, že jo, udělat to se tady fixou jen tak, že to chvíli trvalo, aby se dokázali představit. Já děkuji za návštěvu. Já taky. Ať se ti daří a jestli chcete být originální, no tak haleluja, hele, jako tady je příležitost. Čau.